Už jde z hospody domů spát. Hej, tak já tomu nerozumím teď vůbec. Ne, ptáček jde do hradu, hele. Já chci, aby odešel. Abyste byli svědci toho, že běžím do hospody, kde nemůže být druhý ptáček prostě. Protože já ho jdu vyhnat z hospody. On teď odjel na svém koni. Už je pryč. Jak by se teďko mohl stihnout oblíct? Třeba ho okradli vohadry, nebo je prohrál v koskách a jel se domů jenom převlíct. Ale to by mě teďko musel předjet. Tyve, co tam měl dělat? Měl jsem jet za ním možná. Možná, že šel spát? No, fakt? Tak tam nikdy nevíš, co ten PCčko jakoby udělá, nebo jen PCčko to AIčko. Umělá inteligence, no. On by šel normálně třeba do místnosti, šel by si lehnout. Kdybych šel s ním, tak by přiběhli stráže, dali by mě přes držku. Ale divný je to, že ptáček tady sedí v hospodě a chlastá. Když teď odjel do spodního hradu. Takže něco mi na té hře nehraje. Něco mi na tom nesedí, jako pánové. Nějaký vyjádření. Cože, přesně tak. Máš koukat, jako. Ptáček jel domů a teď tady sedí jak pán. No. Můžu poprosit o nějaké pití. To byl dabler, ne, kaskadér, no. On byl v pyžamu. Ptáček se jel převlíceno, akorát mě předběhl s koněm. On má Pegase totiž. Pigs and planets! God save their bacon! Sir Hans, forgive my intrusion, but I need... Oh, but what? You want to join us? Want to... buy us around? I'm afraid we don't drink with peasants. You're not in your village now, boy. No, sir. Curfew's been rung. The alehouse is closing. No, mimochodem nezačal stream. Tak jsem doháněl, nebo stream jsem pouštěl, než jsem začal mluvit, tak jsem si do sebe kopnul tady toho paňáka. Co jsme dostali vlastně při předposledním Far Cry. Já už jsem říkal, že jdu ráno do práce, že nemůžu a dneska je to o něco jednodušší, začali jsme trošku dřív. Ale zítra vleky do práce, no, takže už taky ne. I trust you haven't forgotten who's the rightful lord of Ratze. No, it's Sir Hanush. Oh, is he here? To je pravda za normálních okolností, ale jako... Já si myslím, že bychom se domluvili. Tady tam třeba já místo Henrycha, tak řeknu, hele kluci, tak tady buďte, chlastejte, pochválí toho spodskýmu nevadí. Ale buďte potichu. A je tolik neřvou. A ne, že zavíráme, vypadni a... Já myslím, že dostaneš přes zubu. A ptáček mě napadl. Co když se s ním nechci brát? Give that bastard something to remember you by. Let him have it, Sir Hans. Teach that insolent pup. Konečně přišel pan Hanuš. Crucifix! What in the name of Christ is happening here? Hell! Answer me, damn you! This peasant insulted me. I had to teach him a lesson. By rolling around in the mud like a hog. That's a fine example of... Ty vlámu na sobě bundu od horst, ty vole, co dobré. Já jsem žádný buran. Shut your mouth and thank your lucky stars that you are Ratze's ward. Have you gone out of your mind? Raising your hand to a nobleman? And you, Hans, how many times have I told you that drinking with your subjects might be good for their morale, but it's bad for your honor? You spend all your days drinking and chasing wenches. which wouldn't matter if you paid any attention to all your duties. And now we see what that leads to. A ještě k tomu ty burany, já ti dám přes zubu. You will go with me to a hearing. Some landowners have asked me to settle a dispute. Tak se může rvát s poddanýma. Nějaký zemaní. To nás prezident vole teď. A nebo masokombinát. Hunting. Well then, your grace. I'll tell you what. You can go hunting. Really? Oh, naturally. Who am I to deprive the young Lord Capon of his sport? And you can take Henry here as your page. Well, him? Absolutely not. You'll do as I've commanded. It's time you learned how to lead. Máš mě na krku za trest, kamaráde. Naštěstí tuším, že tady je to alespoň nějakým způsobem znázorněný, ne? Nebo není ten... Pardon, abych se teda vyjádřil přesně tak. Pojedeme s ptáčkem na lov, ptáček se nám ztratí, protože poběží za kancem. Já budu muset najít, ale tady je to zobrazený, ne? To Ačko, nebo nějaký písmeno tam bude. Protože na tu nejtěžší úroveň tam nebylo vůbec nic, ani člověk neviděl světové strany, takže jsem tam bloudil po lese docela dlouho. Teď si myslím, že bych tam tak dlouho bloudit nemusel. Že bychom ještě probli ty kostky. Mám potřebu peníze. Já mám tolik peněz. Já mám kilo, kde jsem vzal kilo? Musíme vyhrát hřečku. Jedna, dva, čtyři, šest, pět, dva. Už tam byla ta zadejka, jak už jsem skoro vyhrál. To dělají normálně na schvál, ne? Jedničky, ne? Ne. Já nejsem schopný ze 4 kostkama hodit nějaký číslo. Bo tady zase hodí postupku, ne? We'll see. Co odvážný chlapík. A tak jemu jde o hovno, když já jsem nic nehodil, no. Lákro, ne? Ach, ne? Now I'm for the chop. To jsem si říkal. Jsem se pěkný, ne? This will be the one. That's it. A ono mu to tam padne. Finished. Zase jednička, dvojka, trojka. Tak teď abych se modlil. Ty v neděli tady jsou nějaký koncerty nebo co? Ty brzo, když jdou lidi zítra do práce, ne? Borci asi přijali o den díl. Končím. We'll see. Should I? Shouldn't I? Nope, I daren't. Not afraid of anything, eh? Oh, it's not so bad after all. Co si děláš, prdel? Já nejsem schopný ze 4 kostek hodit něco. Cokoliv, jednu jedničku nebo jednu pětku prostě. Yeah, if I was in your shoes, I'd pass while the going's good. Yeah, if I was in your shoes, I'd pass while the going's good. No. To je sráč. Nemám nic. Pade. Teď nebo nikdy. Tak nakonec ne teď. Nejdu, to co mám dělat? Zase úplně na hovno. Now you. Ale 3 pětky, tyba. No já už to doženu, co se děje? We'll see. Jdeme o velký prachy, já nesmím za píčoviny. That's it. Tak smulička, já hodím litřík, pojď. 3 jedničky a 3 pětky chci. Házet znova 2krát dokola. Honem. Parchante, jak to, že on to tam furt má prostě? Hoď si tu poslední, ty sráči. Takhle se k tomu proházet. Dík. Chci nový kostky. Kámo, ty mě nemůžeš obrat o všechny prachy. Tak asi můžeš. 2, 3, 4, 5, 6, jo. 7 se pade, jako, jo, pomohlo to, ale potřeba bych znova. Vím, že risknou to teďko, tak přijít o 700 pade nemůžu. Hele, to je přesně ta chvíle, ten moment zvratu. Já mám strach to risknout, ne že bych na to neměl koule, ale je to takový těžký, no. Protože to nevyjde, já budu v řiti. Protože to v zápětí vyjde typkovi, no. Jde vy po 5kách, ty víte. Takhle se mně to líbí. Takhle se mně to líbí, končíme. Mám prachy. A ty jsi chudák, loser, vole, prohrál jsi. Kam jít, tady už jsme to zavřeli. Pak máme na Ačku. Zasvítání, to je ráno. Tak já bych se měl jít někam vyspat, je tady paní šenkýřka a já si dám teď, když jsem vyhrál penízky, tak si seženu nocleh, natrvalo. Tak, kde ty seš? Hospodský? Můžu s tebou mluvit, pane? Ahoj. Já bych rád nocleh. Nemůžu? Počkej, tady není nocleh s ubytováním. Oni mají málo postelí už, nebo? Dobrý, tak já se jdu vyspat, asi zase tamhle dostanu. Aspoň to budu mít kousek na horní hrad, jestli nějaký spánek teda vůbec stihnu, protože už je po půlnoci. A no, mám louči, nemám, ty vole, tamhle je týpek, rychle nasaď louči. Čau, hele, prosím tě, nevíš o někom, kdo by koupil štít pánu Stalberka? Já potřebuji prodat kradný zboží. Nevíš o někom? Ne? Buste! Promluv, ty vole. Šmejde. Ten se na mě úplně vykašlal. Tak, drc, jdeme spát. Hele, tady je druhá hospoda. Ne, tady jsem byl, nebo ne? Tady máte nocleh, nebo ne? Tady asi taky ne. Možná někde na seně. To jdu tady na jistotu po ten přístřešek, takový menší. Do toho stanu. Jak ty tu zase hlídáš sám? Co? Já jdu spát do stanu, nemám co jiného tady dělat, jako. Takže nevím, kde mám postel vůbec, zatím mě žádnou nedali. Takže se vyspinkáme tady. Svítání, to je v kolik? Tak 5? Radši na ně počkáme. No, radši 5. Hele. Minule, jako ono tady, když nepřijdeš, tak musíš pak třeba kolikrát čekat do druhého dne. A mně se pak stalo, že jsme s ptáčkem vyrazili díl a pak to bylo taky na hovno, protože jsme tam přijeli a on musel spát. Já vlastně nedostanu ani koně a půjdu s ním teďko pěšky se zmetkem. To je taky za trest s ptákem. Já čekal jsem, že normálně jako herního času se sem dá dostat třeba tak za 2 hodiny. Jako ono dá, kdyby se přeskakovaly ty cutscény. A kdyby to člověk jako dělal s tím, že běží, jo, žádný rozlet, žádný kochání a nějaký ten vedlejší úkol, nějaká blbůstka sem tam, nějaký proslov, monolog. Si zbytečně se nezasekává, tak by to šlo. Asi. Ale zase je lepší podle mě si to užít pěkně. I když to bude zase navíc streamu, 100%, protože to bude zhruba tak nějakých 30-40 hodin. Odhaduju, nevím. Momentálně máme za sebou ze včera 4, dneska zhruba hodinku a kousek. Já jsem nasycen. 63, jak si dáme tady jídlo z kotlíku? To není tak špatný zatím. Zasvítání, on ještě nesvítá, ptáček tu taky není, ale tady má koně. On mě koně nepůjčí, to je škoda. Možná, že bych se ho ukradl, tady Bernardina. Já bych chtěl koně. Hele, ptáček už tu čeká, ty vole hovno, tak já přišel později zase. Here I am. Lov. Rozkazuji ti, lov. Že bych ho vzal, když jsem chudej Jindra ze Skalice, ty vole. No, přesně tak. Musím po 4 jako ten kůň, nebo? Tak dobře, nemůžu si koně půjčit. No, on mě řekne, že ne, to nemá cenu, tak... Tak dobře, můžu ti dát pěstí za to, že mě nepůjčíš koně. Můžu si půjčit tady Bernardina, Bernard ještě spí do 11, to budem zpátky, ne? Já chci pochválit ořecha, já potřebuji lovectví, aby mě přinesl králíka, já budu lepší než ptáček, protože mi to zachrání pes. Good boy. Good boy. That's my boy. Ona mě kouká spod nějaký kápy nebo z čeho. There's the good doggy. Good doggy, good boy. That's my boy. Good boy. Good boy. Co se klejí, ty vole? That's a good boy. Ne, on mě ujel, ne, on mě ujel pták, ty vole, on mě ujel do píči. Jak mám dojet k tábořišti, když nemám koně? To si děláte prdele, já chtěl s ním, protože by tam bylo rychlé cestování. Můžu tady ukrát z nějakého koně. Teď by měl někde být zaparkovaný ten kůň, ze kterým jsem přijel. Předtím si chratají, ne? Ne, kůň pana Hanuše, tady není žádný kůň, tady není... Jo, ten pes. Tady není žádný kůň, no to jsem řiti. Tak to jsem v prdeli, já musím pěšky, ještě nemůžu ani běžet rychle. Tamhle někam za ptáčkem do lesa. Potřebuji někde ukrást toho koně. Já potřebuji za tím ptáčkem dojet. Já jsem ho měl sledovat, protože kdybych ho sledoval a šel jsem s ním, tak jsme kecali. Pak by se to teleportlo, bylo by rychlé cestování a byli bychom v kempu už teďko. Jenomže, když ho nenásleduješ, tak ti skočí kříž, ale ty za ním do toho kempu musíš, on už tam teďko je a čeká na mě, že jo. A už se zase stmívá, ne, teď bylo ráno, ty vole, no. A už jsem myslel, že už jsem tady propás celý den. Halo, halo, kdo tady má koně? Na půjčení, já ho vrátím. Nemůžu jezdit na praseti třeba. Jste za borce. Chcete vidět, jak naseru tady toho týpka? Co já tady vidíš, ne? Má tě jde doslepit, vole. Líbí se ti to? Bouchla další slepice, kámo, čím je krmíš? Fuj. Viděl jsi to? Sami explodují. Já na ně šahnu a oni explodují. Prásk. Kámo, za chvíli nebudeš mít žádný slepice, zakroč. Zakroč. Tobě je to jedno, koukám. Hele, schovaná mrcha, pojď sem. Pojď sem, nebo ta na tebe vlítnu. Pojď sem. Já tam nemůžu. Pojď sem, pojď tam, jo, pojď sem. Ona zalezla dál, to je svině. Ty, já se nemůžu dostat ven. Hej. Dobrý. Na co čumíš? Takovýho masa tady. Ale další dvě. A ono zase zdrhlo. Ty kuřata to jsou mrchy, ty vole. Oni zdrhají normálně pod to. Schovávej se, potvory. FPX Mandarinka, díky za follow. Čau čau, vítám tě tady. Tak nějaká slepice, ne? A je tu kůň? Hele, kůň. Je to kůň, to je prdel koně. Horimír. Já mám koně, vraný koně. To jsou koně mý. Já jsem ukradl koně a nikdo o tom neví. Oh. To se mi povedlo poprvé taky. Protože vždycky o tom někdo věděl. Teď byl zaparkovaný úplně náhodou. Ten druhý, viděli jste toho, to jsem moc nechtěl. Okolo toho lítalo much, ty vole, fuj, to musel být smrad. Ještě, že ta hra není 4D, ty vole, že bychom to taky cítili. No, uvíčil se v následujících letech ručkách. Hop! Tyhle, ten je dobrý. Ještě, že jsem si nevybral toho smraďocha, tyhle. Tam bylo much, to bylo jak jedno velký hovno hnědý. Já jsem si vzal černýho, on byl nějaký tmavý pod tou střechou, ale... Hnědásek. Pěkný hnědásek. A mám ho zadarmiko, tyhle, můžu někde prodat koně, ne? Nebo ne? Řezníkovi do salámu, ne? Babišovi, ne? Asi ne. Tak ty budeš od teďka můj kůň. Já ti budu říkat hnědko. Nebo fekále. Dáme hlasovat. Hej, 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 fekál. Uklidni se. Tyve, proč mi lezeš pod kopyta, když na tebe šlápnu, ty blbečku, vole, zašlápnu si psa. Nemůžu přijít v psa, jenom protože mi ho zašlápne koník, ale to se asi stát tady nemůže, já nevím. Vím, že ten pes může pojít, protože ho nekrmím. To je jedna věc. A druhá věc, že ten pes, když na ně budu úplně srát, tak mě uteče prostě, že jo. Možná, že uteče, když ho nekrmím, a začne se krmit jinde sám, jako, že neumře teda, já nevím. A když mě ho zabijou, tak on se za chvíli vrátí zase, no. Celá výměna psů. To tady je fakt nějaký koncert, jako. Nebo mají cikání svatbu. To by byl stejný randál. Hm? U nich věřím, že se žení furt někdo, jako. Bratranec ze sestřenicí a tak. Já nevím, jak to tam chodí, ale... Co jsem slyšel. Ne, spíš jako fakt nějaký virvál, jako nějaký koncert, takový menší, ale je sem slyšet, no. Ty beru, co už to tam rozjížděj? No nic. Nevím, jestli vy asi to neslyšíte, já jo. Ale furt slyším víc hru, takže mi to nevadí. Už se zase drží, sundej mu tu oprátku, nebo jak se tomu říká, oprať. No, to vybodlo. Jdeme zatím za... Já jsem říct, za vlčkem, ne, za jedině. Za panem ptáčkem, za vlčkem, ne. No. Ondra Vlček už neví, jak na sebe upoutat pozornost, bohužel je to... smutné natolik, že už na to i veškeří youtubeři a streameři přestali dělat reakce, asi tak. Nedá se svítit. Každý má občas nějakou slabou chvilku, no. Někdo jí má třeba 4 roky, no. To je jedno. Kde pak je ten ptáček tady? Pan ptáček tady, tady máme kemp, hurá, občas si vzpomněl. Jest, tak, čau ptáku. Tak, my stejně ještě budeme čekat. Já si zavolám psa. Knoze, pes, pojď, hop, mluvit. Můžu nakrmit, mám něco? Nebo já už pro ně asi nic nemám, co? Já jsem měl ty kuřata. Máme něco? Šup, ukáž. Nemám, tak promiň, tak jsem kecal. Ale můžu ho pochválit dvakrát aspoň. Místo jídla to pomůže, ne? To je dobrý. Dám ti jídlo, nedám, tak tě aspoň 3krát pochválím a ono to vyjde na stejno. A někdo celý život? Co celý život? Jo, no, to jako já, jo, nebo... That's a good boy. Díky za upřímnost. That's my boy. Mhm. That's a good boy. Jo. That's my boy. Mně se líbily tenkrát ty Vláďovo reakce na to, jak když viděl ty první videa, jak vybíral popelnice a takhle. Ten na to dělal jako brutálně dobrý reakce. To si můžeme pustit, protože počítám, že tady budeme ještě tak půl hodinky, možná 3/4, možná hodinku, uvidíme. Každopádně pak budu muset dát off, protože mám před sebou zítra náročný den, je pondělí. Ale až přijdu z práce, tak si můžeme dát možná chvilku Kingdom Come. Budu rád, až to vyjde. Když to vyjde, když to stihnu v 6, půl 7, to bylo úplně super. That's my boy, no to stačí už na to 7. A nebo počkej, on už teďko, ale teďko každou chvíli už musí dostat perk. 1, 2, ještě 2x jednou. Vím, že jo. Teď to tam skočí, nebo až příště? Je to po 4, po 7 tuším, a pak po nějakých až 14, že se to de facto násobí, no je to tam, máme psovoda. Můžeme něco vylepšit. Tak, kde pak to máme parťáci, čich, má dobrý čich. Kde je psovod? Dovednosti, jo. Psovod, co pak mu dáme? Hezký pejsek, lovec. Jo, potřebujeme lovce. Tak, parádička. Kde je ptáček? Nasednou na koně ukrást? Ne, teď už je můj. Kde je ptáček? Já jsem v tábořišti a ptáček tu ještě není. Děláte si ze mě prdel. Doufám, že se to nebaglo, jako. Ačko na mapě tady v té oblasti, on tady spí zase, ne? Nikde, nebo... Ale on tamhle by měl zaparkovaný koně, kdyby tu byl, tak tamhle stojí jeho kůň, on tu ještě není, já jsem dojel do oblasti dřív než ptáček, jo. Tomu nevěřím. Ukaž mapu. No, Ačko je tady. Uděláme to jednoduše, no. Na ptáčka teda hodinu počkáme. Já jsem v té oblasti, kde mám být, ale máš tam už další povely, ne? Jo, napsal, no určitě tam bude lov, ale to já si nechám až přijde ptáček a budeme lovit společně. Jakmile budeme lovit, tak budeme závodit, kdo loví víc zajíců, já pošlu psa, že jo, 2krát a mám toho to hele, počkej na ptáčka, jasný, už je tady. Tak on mě nejdřív utekl a já jsem tu ve finále byl dřív než on, jako ta logika je kde. No, pane ptáček. Tady to nesu, ne, nenesu, teď nic jsem nevzal, ty vole, proč? Protože je Shindro, do prdele. Tady to nesu. Můžu teďko vzít, vypít a sníst a říct, že mu to nesu. Víno, slanina, OK. Můžu mu dát mochomůrku. Sežen slaninu. Sežer? I have it right here, sir. At long last. So, are you enjoying being on the hunt? I am, although we haven't actually hunted anything yet. That doesn't matter. Hunting is a diversion. The main thing is to get out of Ratze for a while. Listening to Hanush's lectures all day long would drive anyone mad. How come Hanush looks after you anyway? Přesně tak, potřebujeme získat reputaci tím, že budu ptáčkovi lézt do prdele. Takovýmu debilovi. Hanush is just managing my property until I'm an adult. When will that happen? What are you implying? Nothing. I didn't mean it like that. I meant that you seem quite adult to me already, sir. Well, it's hard to say. Before he died, my father appointed a council of nobles to decide the matter. Only they can't be bothered travelling halfway across the country just to assess the claim of some. Kdybys akorát rozjebal fotrové prachy. It wouldn't be necessary. Že by ve finále ty štětky v lázních byly bohatší než král. Just so. By byl hrad, nebo lázně by byly z hradu. Co vlastně pořád jako ty dny děláš, to je zpověď. Zvědavej Indra. There was always some courtier or teacher dogging my footsteps. Now I spend most of my time trying to learn from Sir Hanush. Governing is no joke, at least most of the time. Only last week I had to listen to complaints from my subjects. But that could be interesting too, couldn't it? My lord, this yokel here empties his piss pot in my yard. And sir, that old hag put a spell on my cow, and sir, my old woman is fucking half the village. Like a flock of sheep, bleating all the time. Even study is more interesting. What are we going to hunt? Cumans. What? Cumani, což já? Ptáček docela macher, on sám netrefí ani zajíce. A chce trefovat kumány. A přitom dva ho sejmou, ne? Nebo kolik jich tam je v tom táboře? Jo? Co ten koncert už bude konec, nebo jak to vidí? Tak dobře, reputace získána, vykecáme se, potřebujeme bodíky. I'm sorry about that. But tell me, I heard in the tavern. What, that Sigismund flew down on a dragon? That the Cumans have horns and hooves? Jo, kumani mají rohy a kopyta. Fousy na prdeli. All right, I understand. Better get some sleep, blacksmith. We have to get up at dawn, so best not overdo it. My name is Henry. Co je tady, to je z depa, to není z depa, ne, to je dálka docela. Good night, Henry. Good night, sir. Fotbal taky ne, Plzeň dneska hraje v Liberci. Tam dostávali na prdel. 4-1. Pivovar, no, to je kousek docela, to by bylo možný. Ale nedělá, ne? Vypadá, mě potřeba přilovu. Vždyť jsme si teďko kecali, ty kreténe. A zase na mě bude hustej, vole. Kolikrát ode mě dostal? 3krát už. Já se řešil si po 4., aby viděl začet ho loket. Furt jenom zachraňovat prdel, anebo ho mlátit. Od toho tady je ta postava. Doufám, že 2 nebude za něj, to bych se oběsil. Že bychom hráli za ptáka. By all means, Sir Hans. Ha! You'll soon be laughing on the other side of your grubby face. And now turn your back for a while. I know a few trolls.